Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u druhého partu na hru Časkost 3. A musím říct, něco na co jsem přišel, pár vteřin předtím, než jsem začal nahrávání, je, jak kurevsky cool je transition z téhle z té hlavní obrazovky do samotné hry. Sledujte. Oh yeah, a jsme ve hře. Alicia, the voice of Radio del Revolucion. Mario told me that you're looking to liberate the town of Manaia and destroy the Visa Electra plant. I have to say, I cannot wait to see you in action. I'll call you again when you get close. Ho, vážně? Well, tak to bychom si měli pospíšit, hej? A počkat, fuck, kdeže je tamto Visa, kdo ví co, kurva? Neříkej mi, že to je tohle. God damn it. God fucking damn it. Well, no nic. Jedeme zpátky. No i když, počkat. Co když se má letět sem? Protože já si právě pamatuju, si ještě z předchozího partu, že máme letět někam sem. So I'm only too happy to give you a tour of how the Ravellos ruined this beautiful city. Oh yeah, definitivně jsme měli jít sem. Tak jo, hlap. Remove waypoint. A co je tady len z toho? Oh, to je náš outpost. Well. Kde je pro dát si menší zacházku? Protože já jsem. Zkusíme, jak tady funguje všechen ten systém s těma rebelama, no ne? Tak jo, teďkon tady chci doleva. A pravděpodobně nahoru, co? God damn it. Je, a jsme tady. Tak jo, fakří. Kdo z vás je ready na trošku revoluce, ha? Holy shit. Jako? Barvama nešetřili, to ne. Tak pojďte, fakří, bip bip! Have you been down to the garage when we tag up the military vehicles? It's real fun. You should come next time. tak jo, to už vypadá mnohem líp. Počkat, jenom si semka dáme waypoint, děkuji. A víte co? Ať si řídí AIčko. Tohle bude sranda. A škoda jenom, že nemůžu... Počkat, můžu? Nope, a to je škoda. Tak trošku jsem doufal, že budeme moc i ovládat toho cápka, co teďko řídí. Aby jsme mohli řídit a mezi tím i střílet, ale whatever. Bylo by to cool, ale nic extra důležitého životně, takže aspoň, že tady máme to automatické řízení. I wanna ride a cow. Vážně se ta jedna naše revolucionářka zeptala, jestli jsme řídili krávu? Nebo jezdili na krávě? Well. Počítá se ta handlerka ze dvojky? Okay, to byl cheap joke. Prosím, zpomal. Dobrý, zpomaluje. Nejde to taxikářské ty A5-ky? To rád vidím. Ale musím říct, když vidím, jak si tady s těma barvama vyhrávaj. Impersonating the driver.
God damn it, já tak trošku doufal, že... ...že sem budeme moct jet a rozpoutat menší chaos. Oh well, oh well. Cesty, mamrdí! Cesty, bastardi! A kam... kam mám odjet s tím? Target is still at large. Find him. Huh? Ejo, kam... kam s... kam mám odjet? Kurva, já to měl udělat z toho, co? Oh well, kde jsou naši rebelve? What the fuck? Tak si tu jdeme zničit pár věciček. A co pak to máme tady, ha? Oh. Nemáme tady teďko za úkolou rozpoutat ten chaos? Asi jo, aby jsme mohli potom zavolat ty rebely, myslím jako. A zdá se, že jo. Well, in that case... Ah, fuck. Boom, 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 boom! God damn it! Jawohl! God damn it, já doufám, že zase udělá ten... to, že se k němu grapplehneme a... je, yeah, tohle! Dropkick! Nová gána. Ještě jsme neskoušeli. OK. OK. A jmenuje se Přízrak, ej? Oh, tak proto tu byl ten joke s tím, že... ti naši rebelové boys neumějí šplhat, protože... jestliže chceme od nich pomoct, taky musíme otevřít vrata. Ha. Huh. Víte co? Požár se mi líbil víc. Mám tu... oh, dobrý, mám. Hello. Škoda, že tady není nějaký melé tlačítko, jenom takovýhle divný vražení loktem. Tady ještě. Tak pojďte, bojos. Pojďte dál, pojďte na party, všichni jste vítani. Bang, bang, motherfucker. No pojď, fakře, no pojď. Nekostříte? O, tady. Tak to malý moment. A pojď. Dropkick. Initializing search protocol. Find the target as soon as possible. Jo, pár nejistoty. Nikdy neuškodí. Hola, kde jsou tady naši boys? Jste tady všichni v pohodě? A jo, zase že jo, prostě tu chillujou. We've lost him. Get back to your posts. Okej, cool. Je to tu naše. Nice. What the fuck? Nad hlavou nám přiletět železná orel. Špatné znamení. Okej, ale kdo tady furt ještě kurva střílí? No tak, jsme rebelové. Nemáme moc peněz na munici. Proč máš dojzlou motorkářskou helmu? Vážně myslíš, že zastaví kulku ty ichtyle? Protože jestli jo, tak seš vedle. Sure, sure. Možná, že fakrovi pomůže proti
proti nárazu, ale kulku vážně nezastaví, ani kdyby se posral. Shut up! Tak jo, signor generalissimo tady? Buongiorno. Mám nějaký granáty? Oh, máme. Skvěle. Akorát zase, že je nemůžeme nechat kukovat. No nic. Nejsou tady někde barely? Dva granáty stačily. Okej, a co je sakra tamto poslední? To je nějaká lavička? To je billboard. I see. Billboard je tady. To byla docela škoda, že jsme to nemohli ničit ty billboardy i ve dvojce. Takový nevyužitý potenciál, řekl bych. That's it. I'll raise the flag. Raise the flag. Tady. A vedle. Trošku níž, děkuji. A... Arrivederci, diktátorská vlajko. Nice. Aha. Takže, co tady všechno máme za questy? Nice! Takže tady máme i rovnou naplněný auta. Hillside Sprint? A na ten zatím seru, já chci tamhle osvobodit ty naše rebely. Nebo aspoň myslím, že to má být záchrana rebelů, jako... Ej, proč jinak by se ten fucking quest jmenoval Convoy Rescue, eh? Si. Tak jo, uděláme to hezky jako ve dvojce. Krok číslo jedna. Grapple hook na tohohle fakra. Dobrý, to je cibož. Krok číslo dva. Grapple hook na tohohle fakra. A to nebyla součást mýho plánu? Měl jsem vytáhnout vdovu, a ne RPGčko. Upsík! Můžeš ještě na ten quest? Ne? Shit. No nic, tak si teda zkusíme ten Hillside Sprint, no. Wow. Dobrý! Špatný. Tak trochu jsem čekal, že udělá tu věc, kde se zase grapple hookne dolů, ale nezabije ho to. Tak ještě jednou. Aha, dobrý. Tak jo, co tady budeme muset dělat? Land Race. OK, to vypadá zajímavě. A vehicle tady máme, skvěle. To rád vidím. Jdem, baby! Oboj, já musím tady do kopce, což? Nebo ne? Dobrý, nemusím. Jo, to by bylo určitě to, co by mě posralo. Tak jo, buongiorno. Dobrý, jeď. Nice.
Nice. Risknu to turima. Dobrý, zase, že se risk vyplatil. A vyplatil se. Hej, Gany. Jo, ještě kousek. Ještě jenom 5 checkpointů. Oh fuck, oh fuck, oh fuck! Well. Doufám, že bude stačit, že dojedu. A god damn it. No, první kolečko se už ztrácí. A je v hajzlu. Shit. God damn it. Jo, to chce retry. Tak fajn, teď konc hlavně pamatovat si to nejdůležitější. Nebourat. To je podle mě docela dost důležitý. A taky. Tady to bude chtít propa fucking start, ej? Oh, right. Jsem ještě zvyklý ze dvojky, že na X-ku je ruční brzda, a ne klaxon, protože já na ní ve dvojce nebyl, co si pamatuju. No. Tak jo, dobrý, špatný. God damn it, naboural jsem, ale nic špatného. Jo, aspoň ne zas tak špatného. Okay, nice. Brzdit. Dobrý. Super. Který opět budu muset zariskovat. No. Pro mě to bylo ještě bezpečnější, než tam kličkovat mezi těma šutrama. A rychlejší. To je důležitější, hej? No, dobrý, jeď. Šlapně na to! Tak, Riko. Tady to v oběd. Nice. Víte co, je to zlepšení. Znova už na to seru. A je to. Nice. Very nice. Aha. Je, yeah, na to stačí. Oh! Co to kurva brzdí, vole? Ha, vehicle mody. Tady lze... Oh! Je tak. My si tady očividně nebudeme... Vehicle detektor. Oh, ok, to se taky bude hodit. Ha, to se mi docela líbí, že tady budeme moc... Mít i, well, ne jako ve dvojce, že jsme si tam, what the fuck? Tady budou mechy? Jedeme dál, kde je hlavní linka? Co je kurva tohle? Šrajn? OK, fajn. Jedeme ke šrajnu. OK. Cool, kde je další mise, Potřebujeme se co nejrychleji kurva dostat k dalšímu motherfucking... Co je tohle z toho mise? Oh, jo, je to mise. Okej. Ne, když. Ah, fuck it. Řekl jsem, že jedeme na misi. Tak jedeme na misi, baby. Oh. Yeah, that's fine. This is fine. Potřebujeme co nejrychleji na misi, aby jsme se co nejrychleji dostali k těm motherfucking mechům. Protože ten mech, co tam měli, ten vypadal cool jak svině. Ten chci! Tak jedeme, andele, oh, fuck! Au! Not looking good. Jo, mám takový pocit, že ten wingsuit nebude moje silná stránka. Ups. Ups.
Ale... Tady? Kde by se mohl hodit? Nebo taky ne? Dobrý, dobrý. Ještě jsem to savenul, ještě jsem to savenul. A nemám mít wingsuit i... nějaký to křídlo mezi nohama? Just saying. Pojď nahoru, nahoru, nahoru. Nice. Jo, teď to je o něco víc smooth. Buongiorno. Nahoru, protože proč ne? A dolů. Jo! Mario, seš tu? Rico, you made it! I'm here. What did you want to show me? It's right in front of you, Rico. One of Mario's finest garages. All I see is a blue building on a dock. I'll show you. Here, head to these coordinates. Že co, o 5 metrů dopředu? To po mně chceš? Ah, god fucking damn it. Samozřejmě, že mám jet úplně kam do prdele. Kamkoliv jenom nejsem, ej? Hlavně je tady nějaká... Ne, to je zase akorát ukázka tohle. Tak to nic. A víte co? Jo. Sometimes there are docks, sometimes near airstrips, but they're all the same. You could bring any vehicle to anywhere. You could bring a boat to an airstrip if you wanted. How would I get a boat to an airstrip? I don't know, Rico. You're the one with the crazy grappling hook. You'll figure it out. True. My point is, you can bring any vehicle to any of my garages. But I assume I'll have to liberate the towns first. Huh. Okay. Ale budu muset platit za to, když je potom ty vehikly budu chtít deploynout, nebo ne? Protože zlo? Fuck that. 10 bodů. Ale vážně, proč musím jet až sem? Nemohli prostě tu misi rovnou jepnout sem, god damn it. Buongiorno, fuckhead. You want me to bring this scooter? Why? Don't worry about it, Rico. No one will miss it. Your map can help you find my garages. Go ahead. Skvělý. Fucking beautiful. Fine. Tohle se selknutý. Waypoint into garage. Oh, I see. Dobrý. Vážně jsem si jenom šlohnout to auto, zase mi líbilo poraz víc. Why am I doing this? I'm the equipment guy for the rebellion, Rico. I bring weapons and vehicles to the rebels all over Medici. But why do you need this scooter? Je v tom crack? You remember little Cecilia Crespo? The one with the bad breath, they called her Dracona? This is her bike. Beauty, eh? She made fun of my hair. She said it was crispy, so we play a little prank on her, eh? And it benefits you and the revolution to boot. And how does stealing Cecilia's stupid scooter benefit me? Don't be slow, Rico. I take the bike, I break it apart. The guys use it to make more bikes. Everyone gets bikes, everyone wins, except the Dracona. She won't be happy, but that's the point. Well, jo, logice, nemohu najít chybu. It occurs to me that a tank or an RPG might be more useful than this scooter. Jako RPGčko už máme. If you bring down Diravelo's bases, my boys can learn about the vehicles kept there and bring them to you. But don't bring any of that stuff to my garages. Why not? It throws too much heat, Rico. I've got to keep a low profile to provide the services I provide.
Oh, jasně, protože by to bylo až moc OP si prostě volat dal furt jenom pořád a pořád dokola taky. OK, OK, to je docela understandable. Ale škoda. Far Cry 6 mi to dovolila. OK, jsem tu. Super. 69. Nice. They work fast, Mario, but I'm still stuck with just this stupid scooter. Whoa, hey, chillax, Rico. I told you, I'm the equipment guy. Just grab some beacons over there. Beacons? All right. Já se budu moct dropovat, aby... You get them? Got them. Not sure how these help me. Throw them to tell my delivery guys where to drop your equipment. Just pick what you want using my new Rebel Drop app. Rebel Drop app. Wow. No, doufám, že vážně pracuju rychle, protože wow, už tady mám dvě další auta, co chci. Jo, Rebel Drop. A vehicle. Motocycles. Oh, I see. Oh, takže já můžu tanky. What the fuck, proč říkal, že nemůžu? No se až pozdějc. Oh well, anyway. All right, ještě dvě další zbraně si vybrat. Takže co pak si tady vyberem, ha? Kladivo, automat U12. Bavarium sp... Ok, ten vypadá dobře. UPM 61. Potom tady je Miss Fortune, Predator a samozřejmě plechovka. Huh. A teď konci vybrat. Počkat, mám si tady vybrat nějaký Ebus Eagle a dvě zbraně. Co je tu prdele Ebus Eagle? Hlavně není tady něco... Ne, blbost. Tady jsme žádný Ebus Eagle neviděli. Požár, Spectre Mark, Přízrak, Breath, něco. OK, tohle vypadá cool. Peacebringer. Zajímavý mě, co to je. Tak jo, tak... Já nevím, třeba tohle, fuck it. Oh, tady jen se by the way. Eriovsi zbraň kousavá. Jako jediná tam má tu motherfucking čárku. Tak jo, ale kde je doprdele ten Ebus Eagle? Chápal bych, kdyby mi sem řekli, že jo, vem si tady ten motherfucking ten Dizel, ten scooter. To by mi celkem dávalo smysl, vzhledem k tomu, že že jsme ho teďko šlohli. Yes, you're getting a chopper. So, throw the beacon to a spot with enough space to take off and land and everything. And it goes right to where the beacons are? Sure, it's some demo work, designed from way back. She makes sure all my garages have them. Yeet. A já myslím, že mi to sem dropne. Oh, fuck! Not bad, Mario. Jo, droplo to. Anytime you need anything, just use the app. But we can only supply what you can find, so get cracking. OK. Cool. A víte co, zkusíme trilensty. A, ta kousavá. A tu jsem docela zvědavý, vzhledem k tomu, že... Ale jo... A kurva, to jsem chtěl jenom tap.
Mapu, vis elektra, nebo whatever, to je tady. Waypoint, prosím. Děkuji. A víte co? Fuck it. Teďko si tam vezmeme naše boys a osvobodíme to s nima. Co vy na to? Tentokrát mě už žádná skurvená limuzína neodstraní. Ne, neodpoutá mou pozornost. Je, to je lepší. Arrivederci. To jsem si možná mohl vzít spíš. Oh well. Tak pojďte, bojos, pojďte. Všichni, kdo chce zabíjet, ke mně. The way it is now, if you aren't actively fighting the general, you're supporting him. Dvě borky a dva cápci. Ideální. Hej, dal jsem svůj rekord. My sister's a part of the rebellion too, you know? She's a better shot than I am. Our mom's proud of both of us, but my dad worries about his own future. Tak jo, a víte co, je to docela daleko, fuck it, time skip. Bude mi potěšení. A cože mám sundat? Tak jo, holop. Hacknout tady jen co? Ať můžou naše boys dovnitř. And girls, samozřejmě. Co, někdo další nejde? Doufal jsem, že nás to na to bude víc. No nic, no nic. Tak fajn, ještě jeden satelit tady někde údajně. Pa. A tady. Bueno. God damn it. Dobrý, dobrý. A ty běž tam. Souhlasím. A? Co ty tam děláš? Tak pojď střílej, střílej. Odkud po mně tady furt střílej? Huh. Oh, tady vasač. I see now. Napojď, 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 napojď. Dropkick! Pěč. A víte co, fuck it. Čas na kousavou. OK. Aha. Nice. Holy shit. Hej, dobrý, hej, dobrý. Jo. Tady disable no, tady si fakt jim věci. Jo jo, jdu na to, goddammit. Oh. Hop, aha, ten druhý je dole, I see. Fuck off. A ten druhý je tady. Oh, fuck off. A turbína je tady. Dobrý, první. Oh boy. Tak jo, na to si vezmeme naší kousavou. Oh, sniper! Ah, fuck, tady ještě něco mám zničit. Jo, kde je ten sniper? A ten si mě určitě zase najde. Že?
Ale musím říct, je docela nezvyk tady mít na jedničce rovnou dual wield, na dvojce tu primárku a na trojce ještě special. Protože já právě tady, když chci kulomet, tak dávám rovnou tu trojku a ono to vytáhne potom tu boom zbraň. Lap, lap, tam, tam, Riko! Dobrý, díky. Nice. Oh, fuck off. Tady, dolů, dolů, dolů. A víte co, fuck it. Tohle si kradu. Ber to. Oh. Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck. Nope. No, to šlo dobře. Au, kdo tady furt hojzlu? Dobrý. Dobrý, dobrý. Mnohem lepší. Uhu. Je velký boom. Right, tady jen co si heknout. Super. To jsem asi měl udělat jako první, co? Yeah, ok, co dál, co dál? Co dál tady máme? Aha. Ještě další turbíny, transformátory. A další věcičky. Tak jo. A něco mi říká, že? Vidím snajpera. Fuck off. Okej, na čem se míří? Já seru na to. Fuck. Velký boom. We like it. Jo, tady dropky knout fakra. Dobrý. God damn it. Dobrý, dolů, dolů. Dobrý, dobrý. Co to kurva? Kolik jich tam je? Jako klauni z auta. Ok, fuck this. Musíme udělat velký boom. Au. Dobrý, tam to taky padá. Rád vidím. A slyším. A cítím. OK. Jebnou tohle. Taky tamto. A co tu máme další disablenou? A tyhle věcičky. To nebude problém. Hlap. Ještě není zničený? Teď je to zničený. Perfektní. Další turbíny někde tady. Nabij to prosím, děkuji. A jdeme na to. Ale vážně si nic toho nemůžeme nechat. A i když pravda. Mario nám přece řekl, že cokoliv zničíme, oni opraví, takže... Hej! Rozpoutáme tady pořádný peklo, co vy na to? Je, naši rebelové jsou už asi dead, co? Nebo ne? Je, na, ti jsou mrtví. Jsem si tím skoro až jistý. Netřeba hledat. Bom, bom, bom. Oh. Dobrý, dobrý, trošku blízko. Ok, kdo tady kolem mě furt stříje? Ty parchante. Ty jdeš, ty jdeš. Zůstaň ležet. Jo, ještě něco? Bloody hell, údajně tady ještě něco někde je. Kde? A, no přece.
OK, super. Provincie je naše, baby. Urgia poštolka, ha? Ha, Lighthouse Blast. Zní zajímavě. Kariérní túra. Další sprint, bla, bla, bla. Nice. Sweet, sweet distraction. Hey, Sheldon Tirico. Ah, I should have figured you'd survive. What do you need? Well, you sure put a bee in Di Ravello's bonnet. And Costa del Porto is about to suffer the brunt of his, disappointment. I thought you and your pal would like to know. Thanks, Sheldon. Mario, you there? I heard it. I'll meet you outside of town. Huh. Okay. Tak jo, no, každopádně, dámy a pánové, tadyhle jsou už teda bude všechno pro dnešní epizodu, já doufám, že se vám epizoda líbila. Jestli jo, tak je zanechte like, to vždycky rozhodně potěší. O, propaganda, holop, to musíme slyšet samozřejmě. Greetings. As part of our beloved General Di Ravello's Public Works Initiative, he's decided to raise Vis Electra and move towards a greener energy economy. It's just some routine, controlled demolition, nothing to be concerned with. Like the fact that some armed man just took away my cell phone. Viva Medici! A tak jo, příště teda budeme dělat nějaký další ty mise, možná i osvobozování outpostu, já nevím. A jestli byste chtěli vidět i jak tady osvobozuju všechny ty outposty, tak... Ej, napište, jestli to nebudete chtít vidět. Well, tak to prostě budu dělat za kamerou a je to není problém. Ale... Jo, no každopádně tady něco, jak jsem říkal, už teda bude všechno, zapomněl jsem se všechno, co jsem řekl a ne, takže... zanechte lajka, naserte si.